ale vylíšně kapsu, jo? Proč točíš vlog zrovna dneska? Co je dneska za speciální den? Je asi tak pocitově 5:32, jinak je 7:30, ne? 7:30. To nebude tak strašný. Je Jindřiška a začíná nám den tréninkem. Ježiš, on to začíná dneska, jo. Ježiš, Jindřich. Teda, že jsem přišel s kopihama. 7:30, jdeme na trénink. Potom máme tanec. Pak nás čeká zkouška v Národním divadle. Někteří z nás teda mají ještě zpěv a kondiční cvičení. My, kteří jsme si to zařídili, tak budeme normálně od 10 až do 2 hodin. Potom máme hereckou propedeutiku s panem prof. Burianem a dále máme sbor s panem Svěrákem. Má žena spí. Tak u tohle budeme brečet, ty vole. Takže počkej, já pozdravím svýho Vavřince za 10 let. Takhle vypadalo tvoje čelo. Bez vrásek. Relativně. Teď bude tanec, no. Flamengo. Za dnešní účast. Jsem vloger. Už je 9:30. Máme za sebou trénink a pohyb a teď bude mít zpěv. Pak jdem do národa. No těžký prostě, těžká dovolená. Tady to je pizza. To je Uchylák. To je Pinocchio. To je Termoboy. To je slavná už teďka. Se vidíme za chvíli. Vydechni. Ještě jednou. Buďte tak gumoví, jako já, pak se budeme bavit, dementi. No ty jsi gumový, vole. Ne, nadechni si pořádně a vydechni. Super. Přebuď tak si. Jsi dobré. Dopadlo to dobře, akorát teďka bych měl jít do národa, ale já nejdu do národa, protože já mám scénické čtení v městských divadlech pražských. Užijte si to, pa. Jaký for bych chtěl vymyslet, víš, na městský nebo na národ. No a já ještě nejsem úplně národní umělec, já jsem spíš takovej měšťák, tak... To byla paní Oksana, díky který se to tady zatím nezhroutilo, je nejlepší. Pětka má pastu. Je, děkujeme. Nějaký dokument. Aha, to je vlog. Čau. Fotostory, že na něj čekáme, že jsme pro ně přijeli, takže uvěrá. Vyřešil. Je to vyřešený, přijdu prostě na hodinu a půjdu o hodinu později do Národního divadla. Tak to je vyřešený pro mě. Swag. Pro tebe? Nezajímá mě to moc. Piti? Jo, já jsem si nic nekupoval, já jdu do bagetérky. Nechceš taky do bagetérky? Ne, já jdu do toho národa. Vítejte, pojedeme samozřejmě výtahem. Dobrý den, kolegyně. Dobrý den, pane Němec. Dobrý den, sečo Sedimonová. To jsou moji kolegové. To je Saša Rašilov, ne? Dobrý den. Já jsem zvedá brejle. To je v pohodě. Stávala před chvíličkou.
14. 13. března, škoda, že není 14. A teď jdeme do školy, kde si strejda Prokop dá pivíčko a měla jsem dialog s Františkem Němcem, šla jsem s cigaretou, on mi řekl, aby mi nezaskočila a já jsem slyšeli, tak mi Let's go. When you eat a cake that is too sweet. To stravování je docela mizerní. No. Pokud si neuvaříš sám, ale na to nemáš čas, tak jdeš co je nejblíž, což je bageterie, pak masná, pak možná dába. Zdravím svého budoucího vavřince. Ne, teď se dozvíme, jestli jsme arrogantní ročník nebo ne. Lži, jsou to lži. Jak se zvětšila nebo zmenšila vaše touha po jako v obyčejných takových vzdělávacích věcech, jako je četba, chození do galerií, získání nějakého kulturního rozhledu? Takže máme za sebou propedeutiku. Měli jsme takový hezký cvičeníčka za mě, jsme si uvědomili nějaký věci, jak to kdo vnímá. A teďka máme před sebou sbor. Takže 2 půlka, jo, 19. Raz, 2, napředu, znova nástup všichni, raz, 2, napředu, sklenice whisky, nám pláži na sníh, rádiový prostředový zásudnaté písky. Dnešní den byl krásný, velice vyčerpaný, jdeme spát. Dobrou noc. Arek, Mári, to jsou ti naši prváci stáli. Ahoj, prdelko. Máro, dej si se mnou pivo, teď já tady nemůžu zůstat stojet. Cigaretový mrož. Tak to je den, my jsme tady byli od 7:20 až do teď. A teď je 7:30, se tady byli dneska 12 hodin. Pokud chcete na damu, tak jste dneska viděli, jak to vypadá a může to dělat úplně každý. Jo, byť Prokope, může dělat každý herectví. Ne každý, ale musí ukazovat přirození. Ženy nemusí ukazovat přirození, stačí, když ukážete prsa. Náš den je právě u konce. Sledujte až do konce. Já jsem to asi pozastavila. Františku, jak se to vypíná? Vypněte přístroje, počkej. Prokope, nevíš, jak se to vypíná? Naklapni to. Ty vole, on se bude zlobit, protože on mi to hrozně dlouho... Natáčíš tady, ty to podle mě třeba ani nenatáčíš. Natáčím, ale on mi to hrozně dlouho mi to ukazoval, jak se to dělá a já teď právě, já jsem dělala, že poslouchám a teď... Zaklapni to nějak. No ale to jenom se... Já vypadám hrozně opotřebovaně. Fronto se bude na mě zlobit hrozně, já jsem vůbec neposlouchala. Tam bude nějaký tlačidlo. Jo, já už vím,